Ahoj, já jsem Matěj a vítejte se další do Boxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme simulátor, kdy nevím, co budeme dělat, asi třískat, protože máme obří bom. Kladiva. Bom. Máme obří kladiva. V podstatě strašně zajímavá hudba, strašně taková divná, jo. Ale čo mě jsem se jako všimla, jo. Já, když dáme Skype, tak mám černý Roblox. Vypadá to mega cool. Nevím, zda to je jenom v té hře nebo prostě to. A my jdeme jako kopat, nebo jak to mám jako chápat? Ano, kopem. My jdeme kopat kladivem. Ano, my vlastně já nevím, jestli něco ničíme, nebo jako co to jako je, ale je to v podstatě jedno a to samý jako takový simulátor, že prostě se musíš dostat dolů, ale vypadá to prostě hrozně hezky, jako zajímavě, víš. To byla hezká animace, jak se to rozpadlo, jak se vám to udělalo na ty nějaký divný kusy a propadlo se, to vypadalo velice zajímavě. My teda jako extrémně to tady trvá, jo, já se spíš půjdu podívat, jestli tady nemůžeme nějak se vylepšovat, nebo trénovat, nebo něco takového, takže ještě vykopeme tohleto, nebo rozbijeme tohleto a ještě dva hity. Jezky, jak to je potom, jo, viděli jste to, jak se to prostě zničilo, to bylo moc hezky. Máme teda strašně malinký tady lobíčko v podstatě, tady můžeme, 100 plus, ok, upgrade hammer, 100, tak se vylepším. To je za co? Za těch 100 něco. A tady aha, se teda, tady zatloukáme v podstatě, co? Máš zase autotrain vpravo. Skvělý, tak jdeme zatloukat. Je to teďka už plus 2, to už je lepší než plus 1, že jo, ale to není ono. Řekla bych, že vždycky za tyhle ty červený teda vylepšíme vždycky ten hammer, který bude zase o trošku víc. Co mě jako zaráží, jak je to všechno kostičkovaný, jak je to udělaný do toho lega, jako i ten shop nakreslený a tak. Ne, je to zajímavý. Jo, a jinak podle mě to mám, to je tvoje síla. No, určitě. Budeme moci podle mě i ničit víc ty věci tam dole, no. Pravděpodobně, ale máme plus, no, ne, to není naše síla, to je prostě něco, čím ty budeš platit ten upgrade. Ne, je to tvoje síla, ty krásu, já jdu jak hovado. Jo, dej automine taky, ono to za tebe bude i flákat, ty nože nemusíš klikat, což je jaký fajn. Jo, já bych řekla, že je to něco, za co se platí tohleto, protože jsme si to vylepšili, to vlastně to, jasný, to vylepšování jenom na to trénování v podstatě, tyjo, než člověk na to přijde, takže tam to je jenom na trénování a v podstatě kolik my našupeme pak na tom trénování, tak kolik máme síly. Našupem. No jo. Ale vypadá to takhle zajímavě. Vypadá to velice zajímavě. Já jdu zpátky nahoru, je to rychlejší, než se šplhat nahoru. Klasicky všechny nějaký jakoby bonusy nebo tak dostáváme z téhletý čestky, takže tu si musíte hlídat kvůli tomu, že to nemáte nikde na obrazovce. Takže to je takový jiný oproti jiným, že vlastně to vždycky to máte na obrazovce, že si kliknete a čus, tady to musíte hlídat. Takže pokud to neseberete, tak máte smůlu. Za 500 máme další upgrade, což už je v celku hodně. Takže bych jako řekla, cíkem, jo, že to je spíš hra, která, u který vlastně strávíte celkem dost času, celkem nemusíte tam nic dělat, protože tam všechno auto, ale žádný význam tam nic jiného není, nebo pety, již tady jsou jako nakreslený peti. Budou tady podle mě, ale musíme se podle mě trošičku někam dostat. Hele, mám další čestku, tak schválně. Je to možný. Další stovka, hele, tak já jdu minovat, já se chci dostat úplně kompletně až dolů, abych teda získal ten první win. A už jsem jenom klip hned peti, super, ale kde? Tím pádem jdu kopat. No, je tady úplně celá nová lokace. A, takže se nám to vlastně postupně otevírá, což je, mám to, ne, už netrénuj, teda nekopej, mám to taky. Netrénuj. Oh, tady to čuté, tady to všechno, prostě ta pasáž se jakoby zrušila. Naky. A dáme dokonce něco, ano. Ten králíček. Máš králíček. Ale za jeden win teda můžeme mít jednoho peta. Ty jsi dostal 40%. Já mám modrýho, Anka mám 20%. Rovnou si ho equipnem. Dáme to krát 2, což je skvělý, protože myslím si, že nám to u toho autotrainu možná pomůže. Ne, furt to plus 2. Ale já ho teďka za sebou nemám, takže jsem si asi... A, už ho mám. A dávám hele, plus 3, jo, takže mi pomohl aspoň tady trochu. Prosím, je nějaký poťák, pojď sem. Běžím. Tady si to otevři a tam najdeš nějaký poťák, musíš to tam zničit. No tady, kam lzeš, jo, tady. Žmara v klidu, ne, v klidu, neputu. Hysterčíš v klidu. Já jsem hysterka furt. Vidím.
Tak, plakneme do toho, něco jsme otevřeli. Vypadá to, nevím co, ale zjistíme double bin. To asi zatím používat nebudu, to spíš použiju, až budu trošku níž a trošku víc na to, abych jich dostala jako víckrát, nebo až se dostanu víckrát dolů, abych jich dostala víc, chápeme se. Až trošku ono, budeme jako lepší. Ono to je prosím tě na 30 minut. Jo, dobrý, tak to si klidně dám. Počkej, kde to bylo zpátky? Najednou toho nedá. Sorry, a dám si automine, protože chci dalšího peta. Nevím, kolik petu můžeme mít equiplay. Předpokládám tři můžeme. Takže to rozhodně využijeme, protože teďka bych měla tím pádem dostat dva viny, pokud se nemýlem. Jo, jinak za 5 vinů potom můžeš mít další lokaci asi nejspíš. Mám dva viny, koupíme si teda dva pety, je mi to jedno, jaký to bude a vrátíme se zpátky do naší nory, kde budeme kopat dál. A znova modrej, mám na to nějaký štěstí. Zmetku, jak to? To nevím, ale jsem ráda. A červený. Já dostávám teďko už plus 6. Wow, já už docela. Tady nevím, kolik budu kopat, ale víckrát to teďka vykopeme, zkusíme možná, aby jsme měli teda těch 5 minut, což je za chvilku si myslím. A uvidíme teda, co se skrývá dál. Mám krásných 6 vinů, Vendo. Ok, já taky. A razím, jdem si to teda otevřít nebo něco takový, nejasný. Mám 5 vinů a my se teda někam dostáváme tady, jo. Vtíkám to dám, tady někam vyskáčeme. Jsme tady vejš. Dostali jsme se jakoby do nový lokace. To je hustý. Dál 25 vinů, jsou tady nový vajíčka na dva viny, což je taky dobrý. Máme tady další čestku, mám 1000, další 3 petové, takový zajímavý. Jdeme minovat, mám 1000, takže se dostaneme trošku zase níž, ale rozhodně bych zkusila ty dva viny, abychom měli dát toho dalšího peta. To určitě no. Tak tady už to bude trošku horší, tady už máme dokonce 9000, to tak vypadá. Ale říkám si, že párkrát, ještě tak 2-3 patra a možná by tam byl teda ten bin, ale tady už budeme potřebovat trošku větší sílu, no, těch 1000 už je jakoby málo. Trénuješ tady prosím tě plus 11 dávám, to je docela dobrý. Tak to je extrémně dobrý, tyjo, a teďka už tady máme 15 000, tak si říkám jako, že ještě párkrát, až by to tam mohlo být. Mě by hlavně zajímalo, kolik dostaneš vinů, 5 prej. 25 tady. 5 vinů, tím pádem mohla měla dostat 10. Tak to by bylo velice dobré, ale nevím teda ještě, jak dlouho ještě budu kopat, jako už jsem nízko, ale asi podle mě ještě to něco bude chtít, anebo tohle bude já nevím, tyhle, bojím se, že jich tam bude ještě trošku víc těch podlaží a že ten vin nedostanu a akorát, ne, mamo, dobrý, jo? Já to dostávám plus 13 a tu si rovnou pro peta. Dobře, já furt ještě trénuju chviličku, protože... No jasný, já měl to málo, se vůbec nedivím. Mám common, což je 50%, což vůbec nevadí. Teoreticky si říkám, že jsme si mohli i upgradenout to kladivo. Mám toho nejlepšího, super. Bylo to fialový oko, se to jmenovalo, což... To? Mám dva pejsky a teda fialový, jo, koukneme na to, co je teda lepší. My si můžeme dát, jo, všechno je to lepší. OK, super. Tím pádem si to ještě tam můžu dát. A tady nemůžem si upgradeovat kladivo, očividně ne. Ale to já jsem si ho upgradeoval tam na začátku ještě právě jednou, no. Teď už dávám plus 19, já možná se skočím tady dolů. Dobrý, dolů se skočit můžeme krásně, což vůbec nevadí. Teoreticky bychom mohli i tady cestovat, co tak na to koukám. A tady to jdeme a pak už 1000, OK. Můžeme se tam teda, jo, stačí se tam normálně portnout a máš to. Jo, nevím, co jsme na tom kladivu vylepšili, protože furt mám plus 19. Myslím, že jsem měla i předtím plus 19, takže nevím, jestli se to jako vyplatí teďka plus 18. Ježišmarja, tak co teda, 19 nebo 18? Nevím, jestli se to vyplatí, ale budem myslet, že ano. Doufej. Ano, přeci tak, musíme doufat. Já jsem teda toho nejlepšího nedostal, ale mám nějaký zelený ptáky. Ježiši, a ty zase nemám já. Ani jedno? Tak jo, už ho mám. Ty zmetku. Promiň. Kolik teďku dostal? Plus 20. A ty? Já dávám plus 19. Ty tak dávám víc jak ty, jo, to divný. Sakra. Jinak na 2500 tý síly si můžeš dát revert. A budeš dostávat o 10% víc při tý síly. Vyplatí se nám to?
Jako asi se to vyplatí, jo, trochu, ale říkám si, že asi, a teďka dávám plus 20, ježišmarja, to kladivo asi si řekne pokaždý, že si dá něco jiného. Říkám si, že jako spíš možná našetříme těch 25 vinů a půjdeme dál. Dobře, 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 tak jo, tak já jdu šetřit viny. Běž šetřit, já mám nějakých 2,5 chci mít nakopáno a jdu teda taky. Teďka už by to mohlo být rychlejší, ale stejně na konci se zase zasekneme trošku a budeme muset čekat, než to ta naše týpka vykope. Mám všechno. Super, já už kopám poslední, já nevím, jak to nazvat, prostě to poslední patro a už může mít taky dál. Chápu, já už lezu rychle nahoru do další lokace, mě celkem zajímá, jak vypadá. Venda, dobře. Nemůže počkat. Ne, ty bys taky nečekala, tak co? To je pravda. No. S tím mám tady čestku. Z 2000 dostatečí čestky, takže mám teďko 4500 a 10 vinů potřebuješ na další tou. Další vajíčko, okej. Okay. Jo. Já si tady vezmu teda taky čestku. O, teďka mám skoro 5000, jako bohužel 10 vinů nemám, ale uvidíme. No, tak tady to asi budeme kopat hodně dlouho. Ale jako nikdo neříká, že se nemůžeme vrátit. Mě zajímá, kolik dostaneme vinů. Proto koupeme poslední věc a koupíme za to vajíčko. Počkej, chceš to vědět? Ne. Jak jako ne? No, nechci to vědět. No dobře, já si to nakopu sama. Nic ti neřeknu. Teďka si už po třetí říkám, že už by mohl být konec a stále prej není, jo. Tady máme momentálně 200 000 prostě tu podlahu a jo, to čekání je hrozný, ale doufám, že to bude stát za to. Je to takový jako simulátor, upřímně nic moc. Říkám to na rovinu, je to takový nic moc, ale jako, když nemáte co hrát, tak se to hodí. No, konečně, děkuju. Tak. Takže po tý letý teda máme viny, už mi chybí 2 rány. A získali jsme jako okuba. 40, takže tam dostanete 20 vinů, což je extrémně dobrý. Takže se nedivím, že tady se prostě vyplatí mít aspoň těch 10 000, aby to bylo rychlejší. To teda. Získal jsem prase, první já mám vejce. Furt jenom prase. Co máme dál? Další prase, doufám, že to prase, jako ono to prase se rozhodně jako vyplatí tak či tak, jo. Ale samozřejmě kráva. By bylo lepší, kdybychom získali něco jiného. Slepice! Běž do hajzlu. Máme slibici a ještě jednu věc, která by mohla být. Takže mám všechny 3 pety z této lokace. Ta slepice má 7 a teď když dáme autotrain, tak kolik dávám? Plus 53, což je extrémně dobrý. Takže jak to došetříte jako celku rychle, těch aspoň těch 10 000. Ale tady to s mnou asi ukončíme, protože je to furt stejný dokola. A já jsem, mám ty nejlepší pety, který můžu mít. Čestku až za 6 minut a vinu potřebujeme 100, což párkrát, tak 3krát si jdeme dolů a už to v podstatě máme, takže vlastně už jsme na druhé straně. My se uvidíme od dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.